další dílo. Vážím fucking bomby, bracho. Včera ten pindělor fucking Givinar můj bedňák, bracho, telce vyhrál nějakou tu pizdovenu bagetu, bracho. Vůbec to není dobrý, bracho. Ten člověk neumí vůbec vážit, bracho. Tak si říkal, že vezmu to do svegrko, bracho, a udělám tady takovou bagetu, jakou si ta republika zaslouží, bracho. Uvařím brambory s mákem, na kaputí pedělačku za míchami pták. Já jdu žena. Co? Jo. David a majonéz, bracho. Základ tyhle fucking majonézy je estragon. Já nevím, jestli to znáš, bracho, ale estragon to je takový ten ženský hormon, který máš ženský při těhotenství, bracho. Ale je to vynikající, voní to jak svině. Nakrájíme si fucking šalotku. Tu si dáme 30 ml fucking birio vína, bracho. 50 ml octa. Pár kuliček fucking černého pepřa. A pak do toho najebeš fucking milion estragonu, bracho. Čekaj. Teď si to všechno svaží na takový syrup. Necháme si to takhle bublat, dokud z toho nebude jedna lžíce, bracho. Teď si to tady scedíme. Vymačkáš z toho všechny ty fucking šťávy, bracho. Tekutý fucking zlato. Jako doma, bracho, jako doma. Dáme si to teďka schladit na tenhle, bracho, protože kdybych to tam měl horký, bracho, tak bych to abych měl krásnou majonézu, tak bych měl fucking hnusnou omeletu, protože by se mi uvařil ty vajíčky. Takže, jeden fucking žloutek. Fuj. Loutku. Pořádnou lžíci fucking ty ženský hoštice. Osolíme, bracho. Trošku černého pepře. Teď tam, bracho, nalejeme naše tekuty zlato. A jedeme. Na jeden žloutek 150 ml oleje. Aby si to typ dělal, uděláš si hnízdečko z fucking ručníka, aby ta svině nikam nejezdila. Každá máme zapotřebuje trochu srovnat, bracho. Když se ti nechce chytnout, tak ji trochu fakuješ, bracho. Housni ty svině. Housni ti řeknu. Víš? Poslouchá, bracho. Náravně poslouchá. A teďka už, když už má trošku tělo, bracho, bych tam toho oleje přijde trochu víc. Majonézový loket se ozývá, ale dali jsme to. Podívej na tu krása věci, bracho. Tak. Čekuj tu nádheru, bracho. A jsme doma. Mám tady naprosto nádherný koťátko, bracho. Není to koťátko, to telátko, ale po nádherný kus masička, bracho. Teď si ho pořádně osolíme, bracho. Nestyď se vůbec, bracho, nestyď se osolí. Ale jelikož my si to děláme exkluzivně, tak já to telátko vemu a tam na 2 hodiny do fucking lednice, bracho. Ono si do sebe nasaje tu sůl a vyschne krásně, aby jsem dělal krásná křupavá kurtička. Ten mrazáček, panečku, takovej mám doma taky. Akorát se neptej, kdo v něm, co v něm je, bracho. Další, bracho, krásný komponent týhle fucking bagety. Jsou tyhle mňam mňam houbičky, bracho. Já jsem na houbách vyrůstal, pak jsem přišel na tvrdší drogy. Máme tady trošku oleje, bracho, trošičku masla. A jaka tam prcneme ty houby, bracho, krásně. Trošku osolíme, bracho. Opepříme. Rozmarine. Trošku tymiána, bracho. A nakonec tam dáme trošičku česneku, bracho. A prcnem to hodně máslo, bracho. Trošičku to svědne takhle zemine. Nemáte zrovna jídlo? Já jsem teďka v práci a natáčím. Já to vím, já vás kápu, ale máte nějakou zrovna jídlo? Ne, nemám, já tady držím foťák a natáčím, děkuju vám. Vidíš, jak ta kočička změnila barvu, bracho? Krásně stmavla, krásně se vysušila. A teďka, bracho, si ji zatáhneme na panvi jako svině. Pojď. Podívej, jak syčí. Slyšíš to? To je symfonie, bracho. To je gedur, bracho. Nádhera. A jelikož nejsme zvířata, bracho, tak si to telátko takhle vezmeme. Pomažeme si tu holčičku dižanskou hoštici, bracho. A dáme si ji dodělat do trouby. Čekuji.
Tak. To je mašinka, bracho. Prcneme na něj sondičku, bracho. A dáme ho tam na 120 stupňů, bracho, aby se prohřelo na 53 stupňů medium rare, bráško. Doma si to můžeš hodit do trogu na 120, třeba tak na 25, si myslím. Nakladná šalotka. Strašně jednoduchá věc, bracho. 200 ml fucking octa, vinyho. 200 ml vody, bracho. Tak. Lžíci soli, bracho. Lžíci cukra. Pár koriandrových pizdovin, nevím jak se to jmenuje, semínek. Teďka si tuhle věc necháš svařit. A mezi tím, bracho, si nakrájíme šalotky. Důležitá věc, když krájíš šalotky, je mít do toho sluneční brýle, bracho, protože jednak ti ty svině vypálí v oči. Tenoučky, tenoučky, plátečky, bracho. Dáme šalotky do toho horkého rozvaru, bracho, a sudnáme to z ohně a necháme to tam vystydnout. A máme to. Tak, máme všechno hotové, bracho. Jdeme to krásně, krásně nandat. A za pár hodin jdeme do prodeje, bracho. Máme hotovo, bracho. Ochutnáme. To je tak strašně jednoduchý vařit, dobře, bracho. Mňam. Půjme to, bráško. To je semra. Francouzský semra. Stavte se na bagetku. Dneska v prodeji už, bráško. Vynikající záležitost. Stop.